Dnes uvidíte v pořadí už třetí kostým, a to kostým Pepy Vojtka, který v rokové opeře Klíč králu stvárňuje čaroděje Striga. Čaroděj Strig je pozitivní, on je takový neutrální, ale myslím si, že to je už teda ten kostým samozřejmě, že barvy světlý označuje, že nejsme žádný záporňáci. Materiál je dovezený z Itálie, jako všechny materiály, které jsme použili do této inscenace. Je to velice vzdušný a lehký materiál, ale působí těžce, tak jako aby ta postava působila důstojným dojmem. Máme takovýhle krásný náholeníky, abych to nazval, což je docela dobrý, když zakopnete někde po schody, tak je to dobrý, že se nezraníte. Pak je teda trošku problém s tímhle, protože se alternuju s Tomášem Traplem, který je poloviční než já, a i ty ruce má slabší a mě trošku začíná odumírat levá ruka. Tak možná, že to budeme se trošku zvětšit. No ale jinak zase výhoda je tady toho pásu, který statečně, když dvě naše kostymérky sličné zaberou, tak najednou jsem štíhlý chlap, takže to je super. Pepa si vždycky říká nějakou připomínku nebo nějakou věc, kterou by rád tam měl, takže se snažím vyhovět samozřejmě každému herci, aby se v tom kostýmu cítil pěkně, dobře a pohodlně, komfortně. No, říkal jsem mu vždycky po těch třech týdnech, co jsem chodil na ty kostýmní zkoušky, vždycky povol to. Povol to, byla dobrá doba, docela jídlo mi chytnalo, tak říkám povol to a povolovali, je to dobrý. Je kam cuknout ještě, je to dobrý. A jak dlouho trvá, než tě dají komplet takhle dokupy? No, není to tak zase úplně tragédie, protože já jsem de facto civilně líčený, nejsem úplně až moc, zase ty vrázky jsou origoš, takže to je v pohodě. Takže bojvočko 10-15 minut maximum, víc ne. A na tvé image je zajímavé to, že to by nějak povyrostly vlásky, Pepi. Jo, zase mám to páčo, co jsem vnímal, když jsem nastoupil do rock'n'rollu, no jo, no. Já jsem to říkal už minule vlastně, že se ostříhal v tu ránu, mi napsal, že roli s dvojima vlastnou. Jak se to udělal, že jste se tak přesně trefili do barvy jeho vlasů? Vzal se vzorek vlasů a vlastně dodělával se příčes, který se naplítá na jeho vlasy, takže vlastně ten efekt potom je velice věrohodný. Ánil jsem se ale byli silnější, no. Co bych neudělal pro umění. To fousky. Tohle stejný problém jako třeba Varonovi Prášilovi, že zpíváme, tak hodně mluvíme, nebo hodně hejbeme pusou, tak mám obavy, aby mi během představení neupadly, což by bylo asi trapný, jo, ale to lepidlo teda drží tak statečně, že s ním jezdím i domů.